Ještě jednou dobrý den. Celou Českou republikou hýbe nejen ta sobotní demonstrace, která byla největší od roku 89, ale také samozřejmě poměry ve vládě a poměry v poslanecké sněmovně, které mohou rozhodnout o tom, zda bude nebo nebude pokračovat vláda Petra Nečase. Já musím říct, že jsem si dal tu práci a podíval jsem se do etického kodexu věcí veřejných, který stále visí na internetu. A podle tohoto kodexu, který měl být podepsán všemi poslanci za věci veřejné, v článku 5 se praví, že zástupce občanů nesmí v průběhu své funkce změnit politickou stranu, za kterou byl zvolen. A zároveň v závěrečných ustanoveních se konstatuje, že se tento člověk zavazuje, že v případě prokázaného porušení tohoto etického kodexu se vzdá svého mandátu. Já se tudíž velmi divím, že vůbec ještě Karolína Pík schání ostatní poslance ve věcech veřejných, protože sama už by poslankyní být podle tohoto neměla vůbec. Musím také konstatovat, že co je psáno, to je dáno. A pokud paní Karolína Pík podepsala tento kodex, a myslím, že to je otázka skutečně na ní, aby jasně sdělila veřejnosti, nejen ona, ale i ostatní poslanci, zda podepsali nebo nepodepsali tento kodex, tak pokud tak učinili, tak podle mého názoru se dopustili podvodu na voličích, dopustili se lži, protože nemysleli tuto věc zcela vážně. O to paradoxnější a pikantnější je, že paní Karolína Pík jako vicepremiérka chtěla, aby podobný kodex podepsali všichni ostatní poslanci poslanecké sněmovny, a myslím, že už absurdnější případ v této vládě ani najít nemůžeme. K tomu, co se dnes stalo, tedy k tomu, že paní Klasnová rezignovala na post místopředsedkyně poslanecké sněmovny, mohu vést tolik, že platí pozdě, ale přece. Věci veřejné vůbec neměly mít nárok podle poměrného zastoupení, které se vždy praktikovalo v poslanecké sněmovně, na post ve vedení sněmovny podle počtu poslanců, které tato strana měla nebo dokonce má. Na stranu druhou musím ocenit to, že paní Klasnová jako jediná z věcí veřejných vyvodila zatím osobní odpovědnost za to, co se stalo, a byť vůbec nikdy neměla na tomto postě usednout, je dobře, že alespoň sama na tento post rezignovala, třeba předtím, než by byla odvolána většinou, kterou se staví Karolína Pík s Petrem Nečasem.